We're going to take it step by step. Vezmeme to krok po kroku. And tonight we're going to talk about flood. A dnes budeme mluvit o potopě. A whole lecture just on the flood. Říkáte si celý večer o potopě. It's pivotal, it's essential. V mém pohledu je to ovšem zcela základní otázka. Do you realize that if there was a universal flood, chci vás přivést k tomu, že jestliže byla skutečně nějaká celosvětová potopa, nemluvíme tu o nějakých záplavách, that covered the entire earth, nejedná se tedy o povodně, ale o záplavu, která by se týkala celého povrchu země. in the recent past, A jestliže k tomu došlo v nějaké nedávné minulosti, then that's the end of the evolution theory. pak to znamená, že už dále nepotřebujeme evoluční teorii, je to jí konec. Because it would have destroyed life Protože tato událost by zničila život in the recent past, v nedávné minulosti. and then you would have to start the evolutionary process all over again. A pak bychom museli začít evoluční proces znova od samého začátku. And that is why science cannot tolerate a universal flood. A to je důvod, proč řada vědců dneska naprosto nepřijímá tuhle koncepci univerzální celosvětové potopy. So if there was one, Ale jestliže k tomu skutečně došlo, then science is in deep trouble pak jsme ve velkých problémech. with its philosophy. V celé koncepci. Of course, it wouldn't end science, To by samozřejmě neznamenalo konec vědeckého poznání, because science is the study of natural phenomena. protože věda se zabývá tím, že studuje jevy, které jsou v přírodě, But their theory of origins would be blown out of the water. if Ale you excuse the pun. celá koncepce vzniku druhu a vzniku života by byla vlastně úplně mimo. So was there a flood? Došlo tedy k potopě? Well, here is the famous Gilgamesh epic flood story. Tady máme na klínové tabulce popis o potopě z Gilgamešova eposu. It's probably one of the most well-known clay tablets in the world. Je to možná nejznámější klínová tabulka v celém světě. But it's not only the Babylonians that had a flood story. Ale nejenom, že Babyloně popisovali tu okolnost potopy, Every single culture on the planet had a flood story. ale ty záznamy najdeme vlastně v jakékoliv kultuře na naší planetě. With many similarities. A s mnoha velice blízkými podobnostmi v tom popisu. From India to the Aztec culture. A můžeme to najít od Indie až po aztéckou kulturu v Americe. But science says that's mythology. A věda ovšem říká, tohle není historický fakt, to je mytologie. It just fell out. I'll put it inside my pocket. There we go. Well, here the Bible tells us in Genesis chapter 6, verse 5 to 8. Tady máme popis téhle události z Bible, z Genesis 6. kapitoly. That the earth was wicked. Popisuje se tam, že se vlastně země byla naplněna zlými lidmi. And so God sent a flood to destroy the world. A Bůh proto seslal potopu, aby zničil tehdejší lidstvo. That's the Bible. To říká Bible. But it says something interesting here in Genesis chapter 7, verse 11. A to, co je zajímavé, je pasáž ze 7. kapitoly z Genesis 11. verše. It gives the exact year in Noah's life. Dává to přesný rok Noémova života, kdy k tomu došlo. And then it says all the fountains of the great deep burst forth. A popisuje, že vlastně všechny prameny se, tady máme popis, prameny velké propasti, nebeské průduchy se otevřely. And a huge deluge came from the top. A také vlastně voda přišla i z vrchu. So could something like this have happened? Mohlo něco, jako je tady popsáno, nakresleno, se odehrát? Could have subterranean water have shot up? Mohla vlastně voda z vnitřku země se dostat na povrch? Well, there is this mid-Atlantic ridge which seems to run around the planet.
To, co je tady naznačeno, je vlastně určitá část oceánského. Is it possible that something struck the planet? Je to trhlina a určitá vlastně pohoří, které je hluboko pod mořem. A otázka je, jestli to bylo vyvoláno tím, že na naší planetu něco dopadlo. I personally think unlikely at that stage. Já si myslím, že k tomuhle nedošlo na počátku potom. Why? Proč si to myslím? Because there have been 0 meteorites found. Protože z té doby vlastně nebyly nalezeny žádné zbytky meteoritů. In any of the geological layers except right on top. V žádné geologické vrstvě, které jsme si popisovali včera, pouze až úplně nahoře. In Amos chapter 9 verse 6, knize Amos, 9. kapitole 6. verši, it tells us that the waters of the ocean were poured over the land. Je popsáno, že vlastně ty mořské vody se vylily na zem. So we have 3 sources of water. Máme 3 zdroje vody tedy. The fountains of the great deep, prameny, které vytryskly ze země, the oceanic water, oceánská voda, která se dostala na povrch země, that is being poured over the land, over the land, and then the water from the top. A potom voda vlastně ze zhora z atmosféry. Now, if you look at the top drawing over there, a když se podíváme na tu horní část obrázku, we discussed that yesterday. Už jsme se toho dotkli včera. That could be the pre-flood world. Je to popis, jak vypadal svět před potopou. If that is depressed and the ocean floor is raised, jestliže tedy ta pevnina se dostala, byla tlačena dolů, voda z oceánu se naopak dostala na pevninu. Then the water would rush over the land. A voda vlastně velkým proudem sehnala po pevnině. And the subterranean water added to it. A k tomu ještě přišla vlastně další voda, jednak z pramenu, jednak ze zhora. You could have the water coming from all directions. Pak máme vlastně díky tomu vodu, která jde všemi směry. And then when it was lifted up afterwards, a po potopě došlo vlastně k vyzvednutí díky horotvorným procesům. You would get all the folding that we have today in the mountain range. Máme to všechno vrásnění, které dnes pozorujeme. And according to the Bible, this took 1 year and 17 days. A to biblické časování hovoří o jednom dni, o jednom roce a 17 dnech. And obviously the water receded slowly. A pochopitelně ta voda vlastně postupně klesala jí hladina. Well, that's the biblical story. Takhle to popisuje Bible. Is it a fairy tale? Je to nějaká pohádka? We'll have to see. Podívejme se na to. Here's the geological column. Tady vidíme vlastně popis těch geologických vrstev. Now, yesterday we discussed how this formed. My jsme včera popisovali vlastně celý ten sloupec od Kambria až nahoru do Čtvrtohor. And up here we have a layer right almost at the top, which is called Cretaceous. A to, o čem budeme mluvit, vlastně je vrstva křídy, která je už blízká vrcholu. And then comes the Tertiary. A potom vlastně přicházejí třetí hory. In German, Cretaceous is Kreide. V němčině chalk. Já se to popisuje jako křída. And so this boundary over here is called the KT boundary. A tady je vlastně tedy důležité rozmezí mezi křídou a třetí horami. And there was a massive extinction in this period. A v této době je zajímavé, že došlo vlastně k obrovskému vyhynutí zvířat. But I'm fascinated with this layer, which is called the Cretaceous. Ale v této vrstvě křídy it's a very special layer. Je to velice zvláštní vrstva. Because it stretches from continent to continent. Je zajímavá tím, že ji můžeme najít na všech kontinentech. What's it consist of? Z čeho se skládá? Well, the paleontologists will tell you that it must have been a shallow sea, so they depict it like this. Paleontologové to vysvětlují tak, že tady muselo být vlastně nějaké nepříliš hluboké moře.
And if you want to see big chunks of it, here, the White Cliffs of Dover. Tady je vlastně ukázán obrázek útesů Dovru z Velké Británie. And what does it consist of? Z čeho se skládá? Well, here's an electron microscope picture. Tady je vlastně detailní obrázek z elektronového mikroskopu. Those are calcium carbonate skeletons of algae. V zásadě jsou to vlastně skořápky tvořené uhličitanném vápenatím. What else does it consist of? Z čeho se skládají dále? Billions and billions of skeletons of unicellular microorganisms. Skládají se dále z mnoha vlastně částic jednobuněčného organismu. Mainly foraminifera Takhle se jmenuje. and radiolaria. A tady je ten druhý. Now, where do these animals live? Kde žili tyhle ty prvoci? In the ocean. Oceán. And what else does it consist of? A z čeho dalšího se skládá? All of these marine organisms. Jsou v něm uloženy všechny tyhle ty mořské organismy, které jsou tady naznačeny. So what was it? Co to tedy bylo? All of this can only settle out of water. Čili tato vrstva se musela uložit výhradně z vody. And it's a universal layer. A je to vlastně univerzální vrstva, kterou najdeme na celém světě. And it's white chalk. A je to skutečně bílá křída. In fact, your teacher uses it in class and goes, A učitelé ji používají, když vám malovali na tabuli. and he doesn't even know that he's holding or she is holding a flood deposit. A možná netuší, že vlastně drží v ruce depozit z potopy. So was it covered with water? Otázka je tedy, jestli byl svět pokryt vodou. Must be. And it must be universal. Soudím, že ano, a byla to celosvětová potopa. How deep? Jak hluboko? Not very deep. Ne nutně velmi hluboko. How do we know? Jak to víme? Because if it was deep, this chalk wouldn't form. Kdyby to bylo, ta potopa byla velmi hluboká, ta vrstva by se nevytvořila. We have the same organisms in the world today. V současné době máme stejné organismy v našem světě. And when they die in the ocean, Když umírají v oceánu, their skeletons drift to the bottom. ty zbytky vlastně se usazují na dno, Long before they get to the bottom, they dissolve. ale dříve, než se dostanou ke dnu, tak se vlastně rozpustí. To je vlastně So there's no chalk on the bottom of the ocean. Čili na dně oceánu nemáme vrstvy křídy. But if you go to the Mid-Atlantic Ridge, Ale když jdeme vlastně k tomu úseku, který je v Atlantiku, then there are mountains under the water. je to vlastně formace tvořená horami, které jsou, And they are high enough. jsou vysoké dost na to. So the chalk settles on them, and if you were diving, you would see it looks like snow-covered mountains. Jsou dost vysoké na to, aby ty organismy, které vlastně zahynou, se nerozpustily, ale usazují se na vrcholu té formace a tvoří křídové útesy. Please remember, this layer is universal. Zapamatujme si, že tato vrstva je univerzální. Therefore, we can all go home now because that means the world was covered with water. Můžeme jít domů, věc jsme vyřešili, protože je jasné, že celý svět byl pokryt vodou. And that makes evolution impossible. A to v mém pohledu tvoří evoluci nemožnou. Let's go and have a little closer look anyway, just to please. Budeme pokračovat, i když už to bylo uzavřeno. Here are two mountain ranges. Podíváme se na oblast, na průřez jedním kopcem. In the United States. Je ze Spojených států. The one is the Beartooth Mountains. Je to vlastně oblast, která se jmenuje oblast medvědího zubu. And the other one, the Bighorn Mountains. A tady je vlastně další pohoří Bighorn, velký roh. And between them is the layers of the geological A column. to, co budeme pozorovat, jsou vlastně geologické vrstvy, které se tam nachází. Now, obviously these mountains were lifted up. Jasné, že tyhle hory byly vlastně díky vrásnění horotvorby vyzdviženy nahoru. And there's even a fault line where they lifted up.
A tady vidíme vlastně přesnou hranici, jak byly nazvedávány. And on top of the bear tooth, A na vrcholu vlastně toho pohoří there is this little hill over here. Vidíme tam vlastně kopec, Little mountain. malou horu ještě na tom pohoří. Butte means little mountain. Malou horu. And what does it consist of? Z čeho se skládá? It consists of the same material as you find down there. To, co je zajímavé, že ta hora na hoře je stvořena stejným materiálem, jako nacházíme v Prohorách. How to get up there? Jak se tam nahoru dostat? Well, with the time frame that science has, V té časové škále, kterou nám věda nabízí, they push it up there, thrusting. Chip, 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 chip. dostala se tam nějakým vrásným a postupným pohybem nahoru. No sign that it was ever moved. Ovšem my nemáme žádný znak toho, že ta formace se pohybovala. Here's something else that's very interesting. Je zde něco dalšího zajímavého na tomhle průřezu. The Mesozoic and Paleozoic layers Ty vrstvy, které jsou z prvohor a z druhohor, are all bent up. jsou prohnuté. Same that side, bent up. A na obou stranách. What does that mean? Co to znamená? That when these mountains came up, Když se ty hory díky vrásní dostávaly nahoru, the layers in between bent up with them. a pak ty vrstvy mezi nimi se ohnuly spolu s ním. So the layers must have been what? A ty vrstvy proto musely být jaké? Thank you. They must have been soft. Musely být ještě měkké v té době. And then they're not millions of years old. Nemohly být tedy miliony let staré. And if everything was covered by water, Jestli všechno bylo tehdy pokryto vodou, then this massive flood water would flow down here. a ta voda by se pohybovala do té pánve And then wash everything off the top. a odmila vlastně všechno z toho vrcholu. Because if you take this down in your mind's eye, if you go down to here, Jestliže myšlenkově se budete pohybovat směrem dolů tím řezem, obviously all those layers were there. najdeme tam všechny ty vrstvy. Now when you lift it up, they wash off. Ale jestli jsme nadzvedli, tak díky proudu té vody v tom údolí byly odneseny. But before everything is washed away, the water was gone. Ale dříve, než bylo kompletně, voda zmizela. And so we have this little relic up there. Máme tady ten určitý zbytek. See how easy it is to explain in a flood model? Řadu věcí tedy vlastně v tom modelu potopy můžeme snadno vysvětlit v geologických formacích. Please note that these layers are straight. A všimněme si také, že tyhle vrstvy jsou naprosto ploché a hladké. So they couldn't have been there yet when the mountain went up. Nemohly být tam v té době, kdy došlo k tomu vrásní. So this was washed in later. Bylo to tedy vymyto později. And you want to see this little mountain? Chcete vidět tuhletu horu? Tak to There it vypadá. is. Tady vám ji představím. It looks perfectly happy. It's always been there. Vypadá naprosto spokojeně, vždycky tam byla. But all these layers are all washed away in between. A tady vidíme tu oblast, kde ty vrstvy byly odmyty tím proudem vody. So here we have this story that we have a universal chalk layer. Máme tady tedy popis situace, kdy máme univerzální vrstvu křídy. And we have evidence for uplift and downwash. A máme vlastně také důkaz tady o tom, že došlo k vrásnění a odmývání určitých vrstev. Those are the Beartooth Mountains. Ty hory takhle z dálky vypadají, ta oblast. Interesting, they get their name from that little mountain there. To jméno dostali od té malé hory uprostřed, která vypadá jako medvědí zub. Because it looks like a bear's tooth. Now, these are fossils Toto jsou zkameněliny in the top layers. v té vrchní vrstvě. These are mollusks. Je to Mollusca. Snails. měkký šanon, měkký. Make a shalom. That sounds nice. What do you notice? Čeho jste si všimli? What do you notice?
they're lying in the same direction. Všechny jsou uloženy ve stejném směru. Now, if these were fossils that had just died, animals that had just died, they'd be lying in any direction. Kdyby se jednalo o tvory, které postupně umíraly, pak by ležely ve všech různých směrech. So what are they? Proč jsou tedy takhle orientovány? They have been washed into position in direction of stream flow. Jsou takhle uloženy, protože vlastně byly takhle narovnány díky silnému proudu vody. And these leaves, they have been washed into position in direction of stream flow. A také tyto listy vlastně byly uloženy ve směru proudu vody. So here the world is covered in dead animals and debris. A ta situace tedy byla taková, že vlastně svět byl pokryt mrtvými organismy a zbytky stromů, rostlin. Some of the material was buried in the lower layers. Některý materiál byl uložen v těch nižších vrstvách. Particularly all the heavier, non-floating material. Všechno, co bylo těžké a co neplave. And the floating material in the top layers. Ale plavající materiál zůstával v těch vrchních vrstvách. Now if I cover that all with mud, this is from after the Mount St. Helens eruption. A pak všechno bylo pokryto bahnem. Tady ten obrázek je z okolí sopky svaté Heleny po výbuchu. Then I would have a big brown coal deposit. A díky tomu se vlastně vytváří pak vrstva hnědého uhlí. So let me go to one of the largest brown coal deposits in the world. Podívejme se do jednoho tedy z největších hnědouhelných dolů na světě. Not too far from you. Není daleko od nás. Slovenia. Ve Slovensku. Okay. Here it is. Magnificent. Tady vidíme tu úžasnou sloj. And it's right on top. A je skoro na vrcholu. And it's brown coal. A je to hnědé uhlí. So it's relatively young. Je poměrně mladé. It can't be older than about 40 million. So they say. Ten odhad je, že ta vrstva může být stará 40 milionů. Please remember that the continent existed already for 150 million years. V té koncepci, která se běžně předkládá, ty kontinenty už existovaly 150 milionů let. Now where is this country? Kde je tato země? Is it on the coast? Je na pobřeží? Almost. Almost is not good enough. The continents have been around for 150 million. Kontinenty byly tady 150 milionů let a Slovensko nemá vlastně. This is inland. Je to vnitrozemská země. The continents have been there for a long, long time. Kontinenty tady už dlouho byly. So how do they explain this huge brown coal deposit? Jak tedy vysvětlit tyhle ty ohromné vlastně sloje hnědého uhlí? They say the forest grew. Běžně se říká, že tedy les rostl. Trees fell over. Stromy padnou. Got compacted over time. Jsou postupně vlastně naskládány, natlačeny. More trees grew. Rostou další stromy. More fell over. Zase padají. And over a long period of time you get all this coal. A za dlouhou dobu dostanete pak tuhle vrstvu uhlí. That's the official explanation. Tohle je oficiální vysvětlení. Does it happen in forests today? Vidíme to, pozorujeme to v lesech dneska? Help me here. Yes or no? Нет. Ne. No. That was Russian, wasn't it? Why not? Proč ne? Because when they fall over, they rot. Když padnou, tak víme, že vlastně zetlejí a nic z nich není. And they get recycled. A vlastně je to hezký příklad recyklace. There's more of a problem coming. Tady je další otevřený problém. Look how nicely layered they are. Podívejte se, jak jsou krásně vytvořeny ty vrstvy. Here they're digging them out. A oni je postupně těží. And what is that? Co to je tady? That's a layer of clay in the coal. Je to vrstva jílu v té formaci hnědého uhlí. Oh, what is that? A co je tohle? What is that?
it's a layer of chalk. Dokonce tady nacházíme vrstvu křídy v tom uhlí. And what does it consist of? Z čeho se skládá? Radiolaria. Z téhle potvory. And what kind of organism is that? What kind of organism is that? Jaký je to organismus? Marine. Pochází z moře. You mean to tell me the sea was there? Chcete mi snad říct, že v té oblasti se tedy nacházelo moře? At least 110 million years after the sea was supposed to be there? Že aspoň v té době před 150 miliony let se tam Oh, and what is that coming out of the coal? Co je tohle, co bylo nalezeno v tom uhlí? This must be the only forest in the world that grew under the ocean. Tohle to byl zřejmě jediný les na světě, který rostl v oceánu. This man is the chief geologist. Tohle to je šéf geolog z té oblasti. He comes from Slovenia. Je ze Slovenska. He's a Slovak. And what does he say? Co říká? He says to me his training was under the communist regime. Mluvil jsem s ním a říkal mi, že jeho výchova probíhala ještě v komunistickém režimu. Typical atheistic evolutionary training. Dostal typickou výchovu ateistickou a evolucionistickou. I walked with him. He let me give a lecture to all these geologists. A dovolil mi, abych měl přednášku pro všechny geology. And then he walked with me and he showed me the chalk. A on se mnou chodil v té oblasti a ukázal mi kousek vlastně z toho křídového útvaru. And you know what he said to me? Víte, co mi řekl? He said to me, busloads of children come and he has to explain them where it comes from. A celé autobusy dětí přijíždějí a on jim musí vysvětlit, co se tam vytvořilo, co se tam odehrálo. And then he says to me, do you know why I smoke so much? Víš, proč já tolik kouřím, mi říkal. He said, I smoke so much because I have to lie so much. Silně kouřím, protože musím hodně lhát. And that's honest. I'm not lying to you. To skutečně řekl. Chalk in the middle of this continent. Křídový útvar uprostřed tohoto kontinentu. And this wood is millions of years old. A předpokládá se, nebo koncepce je taková, že vlastně... Look at this, you can still pick up a piece of wood in it. V téhle formaci staré miliony let našel kousek dřeva. Unbelievable, look at that. A tady vidíme další kousek dřeva. Do you think it's millions of years old? Je tohle skutečně miliony let stará And grew formace, underwater? která navrch vyrostla pod vodou. Part of it is formed coal, as you can see. Tady vidíme vlastně vrstvu uhlí kolem toho dřeva. And some of it is wood. A dřevo okolo. So now they say, but it takes millions of years for coal to form. Ale koncepce je taková klasická, že to vyžaduje miliony let, aby se z dřeva uhlí vytvořilo. Go to the United States, go to Arizona. Pojďme do státu, do Arizony. There are border posts that have been planted, fences. Můžeme tam najít vlastně nějaké hraniční ploty. How old can they be? How old can they be? Jak staré mohou být? America's only been around for the last few hundred years. Amerika tady je pouze po několik století. So some of these are maybe 100, 150 years old. Ty stromy tam jsou kolem 100-150 let staré. When you dig them up, jestli je vytáhneme, what do you think the bottom is? Co je na jejich vlastně podloží? Coal. It doesn't take millions of Uhlí years. a proto tyhle experimenty ukazují, že vlastně to není potřeba dlouhé období. The Bible says in Matthew 24, Bible říká v Matoušově evangeliu 24. kapitoly, that just as it was in the days of Noah, so it shall be today. Že stejně tak jako za dnů Noémových bude i v současnosti. People will be eating and drinking, Lidi budou jíst a pít, marrying and giving into marriage. Dávat, ženit se. Now obviously it's talking about excess. Tady se samozřejmě nemluví o těchto běžných lidských činnostech, ale o soustředí
tohle činnosti. Until the flood came. A až do doby, kdy přijde potopa. And took them all away. A smetla je všechny. Well, that's what the Bible says. To je to, co říká Bible. This person writes to Time magazine, Moses was hated in his days because he told the truth. If he lived in these dark times, he'd be twice as hated. Tady máme citaci z časopisu, kdy se píše, že Mojžíš byl ve své době nenáviděn, protože zvěstoval pravdu, kdyby žil v dnešním věku, byl by nenáviděn dvakrát tolik. What can you see here? Do you know where this is? Anybody of you know where this is? Víte, kde je tato? Kde to najdeme? Australia. Je to australské pobřeží. And this is the south coast of Australia. And these are these famous erosion features. Je to na jižním pobřeží Austrálie, kde se nachází tato velice známá oblast. The continent is being washed away. A to pobřeží bylo díky vlastně erozi moře at a terrific speed. A vytváří, je to jednak velmi rychlé a vytváří tyhle bizarní útvary. In fact, coastlines change within historic times. A to pobřeží Austrálie se vlastně mění v historické době, to můžeme zaznamenat. Do you know the town of Ephesus? Znáte město Efes? Ephesus was a harbor town. Efes byl vlastně přístavní město. In Paul's time it was a harbor town. V době, kdy psal apoštol Pavel své listy, byl to přístav. It stopped being a harbor town 800 AD. Ale před vlastně v roce 800 to přestalo být přístavní město. And today? A dnes? Ephesus is 4 kilometers inland. A dneska vlastně nachází město Efes 4 kilometry ve vnitrozemí. Just from the sediment of the rivers that come down. Je to díky sedimentům, které se ukládají z řeky Efesu. So the coastlines change very quickly. Čili pobřeží se velice mění, jak erozí, tak se ukládáním sedimentů. And it has been calculated. Bylo vypočteno, that if we use today's rate of erosion, kdybychom počítali dnešní rychlost eroze, that the entire continent should be washed away in just 10.2 million years. Pak vlastně celý náš kontinent by byl odmytou erozí zhruba za 10 milionů let. So there's been more than enough time to wash them away many times over. Čili v té geologické koncepci, která je dnes představena, bylo dost času na to, aby celý náš kontinent erozí zmizel. But the fit between the continents is still pretty good. Ale my stále vidíme vlastně z tvaru těch kontinentů, že ten jejich vzájemný fit je pořád docela dobrý, sedí na sebe. How many millions years are they old? Kolik milionů let jsou tedy staré? Well, Gondwanaland, they say, was together just 150 million years ago. Split. Říkají, že k tomu oddělení došlo před 150 miliony let. And today the puzzle still fits very nicely. A když si vlastně skládáme v dnešním pohledu, tak stále ty kontinenty můžeme dobře jako skládat. Especially when you measure it to the oceanic ridges. A speciálně, když ještě k tomu přidáme vlastně ty oceánské hřebeny. You see, Africa nicely fits there into South America. Afrika vlastně by se dobře hodila, kdybychom ji přiložili k Jižní Americe. And the Horn of Africa and Arabia obviously were together. A tak vlastně vidíme, jak sobě patří Afrika, Arábie. Now, how long ago did all this happen? Kdy se tohle stalo? Kdy k tomu došlo? Now I'm going to take you to some exciting research. Teď vám představím velice vzrušující vlastně vědecký výzkum. This is paleocurrent research. Budeme mluvit o vlastně paleoproudění nebo starém proudění jako nástroj k výzkumu stáří země. Those are ancient currents that you can see in the rock layers. Jsou to vlastně ty prastaré proudy, které můžeme vidět. So a paleocurrent will tell you in which direction the water was flowing. Ty paleoproudy nám řeknou vlastně, jakým směrem ta voda tekla. And that means you can read it in the whole geological column because every layer will have these striations in it, telling us which way the water went. A můžeme vlastně tenhle systém použít pro všechny
vrstvy, protože v každé z nich nacházíme znaky toho, kterými v usazených hordinách, kterým směrem ta voda tekla. Okay, so if the landscape looked like that, then the water ran this way. Tady máme vlastně určitý povrch země a vidíme, kterým směrem voda tekla. And these striations tell us in which direction things happen. A stejně tak vlastně tady můžeme najít znaky minulosti. Just if you look at these ripple marks, the water obviously ran in that direction. Když vidíme vlastně tenhle zvlněný povrch, můžeme přesně říct, kterým směrem voda tekla. And here it ran in this direction. To samé tady na tomto obrázku je naznačen směr toku vody. And they have more than 1 million databases by now. A ten výzkum už dneska vlastně nashromáždil více než 1 milion měření. Covering every single continent. Na všech kontinentech. That's a basin. Tohle je vlastně určitá sedimentální pánev, takhle si můžeme. Now what's a basin? Co to znamená? A basin is a place on a continent where water runs into from all sides. Ta pánev vlastně je oblast na tom kontinentu, do které voda přichází ze všech stran. So every continent looks like that. A na všech kontinentech najdeme tyhle formace. You'll have mountain ranges up the side here. Máme obvykle vlastně na hranici máme pohoří. Obviously on the one side of the mountain range the water runs that way. Z jedné strany pohoří voda jde do vnitrozemí. And on the other side will run the other way. Z druhé strany jde k moři. So there are many directions in which water runs on a continent today. Je mnoho směrů, kterými voda vlastně teče po kontinentech v současné době. If you're standing in a valley, jestliže stojíme v údolí and it's raining, a prší, then the water will come from the left and from the right. Voda bude přitékat jak z pravé, tak z levé strany. And then it will go in the direction in which the valley falls. A potom vlastně poteče tím údolím ve směru spádu. Okay, everybody understand that? Souhlasíte? So, that's what it looks like today. Now, you can measure these currents in all the directions, all over the continents. To se oni dělají, studují vlastně směr těch proudů po celém kontinentu. And you can see these arrows go every single way. This way, that way, this way, that way, depending how the water runs. A ty šipky ukazují, kterým směrem vlastně ta voda tekla nebo teče. Now, if we go into the past, jestliže jdeme do minulosti, shouldn't it be exactly the same? Mělo by to vlastně vykazovat stejný obraz. Yes or no? If the past was a continent and it rained and it had mountains and it had this and it had that, it must be exactly the same. Čili v minulosti můžeme předpokládat, že vlastně došlo ke stejným jevům. But it's not. Ale překvapivě ne. Here we're going down to the Paleozoic. That's the bottom layers. Budeme vlastně v období Paleozoiku v té nejnižší vrstvě. Please note that the general direction of flow is like this. A tady bylo naznačeno, jakým způsobem vlastně byl ten nejčastější směr vody. Please note that the general flow is right across the continent from the right to the left. Všimněte si, že ten obecný proud směřuje přes celý kontinent zprava doleva. Let's go to the Mesozoic. That's the middle layers. Zkusme jít do další vrstvy. Oops. A vidíme, že ten směr it's going in the opposite direction, generally speaking, from the left to the right. Jde přesně obráceným směrem zleva doprava. And then when you come to the tertiary layers, which are the top ones, a když půjdeme do třetího, do té nejvyšší vrstvy, pak vidíme, the general flow is still from the left to the right. Že obecně ten proud šel zleva doprava. A little bit of topography is coming in because it's moving a little bit. Ale také ze zhora dolů. And as you go up in those layers, a když půjdeme do dalších a dalších vrstev, eventually it gets to normal. Pak se dostaneme k tomu popisu, který jsme viděli na povrchu, který pokládáme za normální. So here's a summary. Jak to tedy shrnout? Precambrian. V té nejstarší vrstvě. That's before the layers. That's before any layers. To je vlastně část, takový základ předtím, než se vytvořily jakékoliv vrstvy. Going in any direction. Tam nenacházíme vlastně žádný. Paleozoic. V prvohorách. It flows towards the west, from the east to the west.
jsme našli, že vlastně proudí Mesozoic, the other way around. v druhohorách přesně obráceně And Cenozoic, a v třetích horách the higher you go, the more normal the pattern becomes. se ten směr mění a nakonec se podobá tomu, co je dnes. This you would never expect with a normal time model. Tohle je velmi neočekávaný závěr a určitě bychom ho neočekávali s tím klasickým modelem. But you would expect it with a flat model. Ale naopak je očekávaný vlastně s koncepcí potopy. Let's go to South America. Podívejme se do Jižní Ameriky. Let's go to the Paleozoic, the bottom layers. Podívejme se do prvohor. Exactly the same. Vidíme to samé. The flow is from the east to the west, right across the continent. Vidíme, že vlastně ten směr toho proudění je stejný. Také vlastně jde z východu na západ přes celý kontinent. What does that tell you? Co nám to říká? No rivers. Není tam obrácení toho směru. No mountains. Nebyly tam hory. There cannot be an Andes. There cannot be an Andes. There's nothing. Tady není nic, co by bránilo tomu proudění. How can the water flow right across the continent in one direction? Jak mohlo dojít k tomu, že by vlastně voda proudila přes celý kontinent pouze v jednom směru? And when you go to the Mesozoic, it's in the opposite direction. Když jdeme do druhohor, tak vidíme vlastně, že ten směr proudění se přesně obrácí. This can only be explained with a flood. Toto může být vysvětleno pouze na základě potopy. A continent-wide catastrophe. Katastrofa, která se odehrála přes celý kontinent. And then when you get to the top, A když se dostaneme do té vrchní it vrstvy, starts easing out. pak vidíme, že vlastně je to ten očekávaný směr mnoha různých. So there's the summary. Much is the same as the north, so was the south. A tady je shrnutí, Much as it was in the north, že, so it was in the které south. říká, že vlastně Severní Jižní Amerika dává stejný obraz. What about supercontinental trends? Co když se na to podíváme vlastně přes všechny kontinenty? You cannot expect that with a standard model. My nemůžeme očekávat ze standardního modelu, že vlastně by ty trendy byly přes celé ty kontinenty. But that's exactly what we have. Ale to je přesně to, co nachází. Let's put all the continents together Jestliže bychom spojili myšlenkově všechny kontinenty and you dohromady, get the same pattern. pak dostaneme stejný obraz těch proudů. Was there a universal water catastrophe? Yes or no? Byla tady tedy univerzální celosvětová potopa? Help me here. I'm in trouble. I was an atheist. Help me here. Look at that. Podívejme se na tento obrázek. It's a universal trend. Vidíme vlastně trend, který je celosvětový. This world was hit by a catastrophe. Říká nám, že tenhle svět vlastně byl zasažen velkou katastrofou. And it left its mark in the stone. Který vlastně zanechal svoje stopy v těch vrstvách kamene. And it only started normalizing once we get to our time. A ta situace se normalizovala pouze vlastně, když se dostaneme do té vrchní vrstvy. Let me show you another piece of evidence. Chci vám ukázat další zajímavý příklad, důkaz. This is a petrified tree stump. Tohle je vlastně skamenělý strom. This is exciting stuff. Did you realize that? Get excited. To je něco úžasného, aspoň mém pohled. How many millions of years is it old? Jaké stáří tohle? Now, I'm going to take you to a place called Yellowstone National Park. Vezmu vás teď na výlet do Yellowstoneského národního parku. It's dangerous to walk there because the bears are there. Je to nebezpečné místo, protože se můžete potkat s medvědy. You get a special license if you want to be stupid enough to walk there. Musíte na to dostat speciální povolení, abyste se tam mohli procházet. And I did it. Já jsem to udělal. Why would I be so stupid? Proč jsem byl takový hlupák, že jsem tam chodil? So I can tell you what I saw. Já vám to vysvětlím. So show a little bit of appreciation here, you know? Měli byste to ocenit, že jsem tam chodil. Here you have upright, petrified trees. Tady vám ukážu oblast, kterou se tam vyfotil, je to vlastně skamenělý strom. But the fascinating thing is they lie in layers.
Keep. To, co je zajímavé, že ten strom je vlastně uložen v několika vrstvách. 40 layers, one on top of the other. Napočítal jsem tam 40 vrstev, kterými tenhle strom prochází z kameně. Each layer with upright trees. A v těch vrstvách jsem často našel stromy, které jsou vlastně vertikální poloze. So what did science say all the years? Co věda říká o tomhle časování? And you can read it in all the old textbooks. A najdete to ve všech učebnicích. They said each layer represents a time period of hundreds of thousands of years of forest. Každá ta vrstva reprezentuje nejméně stovky tisíc let. And some of these trees petrified in position of growth. A některé ty stromy vlastně skamenily v poloze, jak rostly. So it cannot be a flood. To nemůže být vlivem potopy. It cannot be a catastrophe because they're standing upright, they grew like that. Nemohla být žádná katastrofa, protože oni neleží, nejsou horizontálně, jsou vertikálně, tak jak vyrostly. That's what science said. To je běžný pohled. Well, here there's the tree and it's standing upright. A my tady skutečně nacházíme strom, který je tam ve vzpřímené poloze. Did it grow like that? Vyrostl takto. Here's another one standing upright. Tady vidíme další příklad z kamenného stromu, který takto stojí. They're solid stone. Je to vlastně kámen. Question, does it happen today? Otázka, odehrává se to dnes? Najdeme to dnes, takový skamenělý strom? Huh? No. Ne. The tree will never stand there, it'll rot. Strom samozřejmě padne a schně. It's only when it lies in water and mud that it can have mineral exchange and become petrified. Může se to odehrát pouze ve vodě, kdy padne a kdy díky výměně minerálu může vlastně Why is it upright? A proč je v této vzpřímené poloze? Well, let's go to the next layer and the next layer and the next layer. Podívejme se do dalších a dalších vrstev. Well, here's a typical tree. Tohle je typický strom skamenělý, který můžete najít. Please note that it doesn't seem to have any branches. Všimněte si, že to se pozoruhodné nemá žádné větve. If it was covered in mud, surely it must have branches. Where are the branches? Kdyby byl uložen v nějaké bahně, jistě bychom tam našli větve. It also doesn't have any roots. A další zajímavost je, že ten strom jako kdyby neměl žádné kořeny. Well, maybe they were broken off here, right? Možná, že je turisti oloupali. Please look that it goes through more than one. There's one layer and there's the next layer. It goes through more than one layer. A ten strom vlastně v poloze je v několika vrstvách uložen. That's a tough tree. It must be millions of years old. To je skutečně velice pozoruhodný strom, protože takhle musel tady růst miliony let, než se ty vrstvy vytvořily. Not all standing upright. A ne všechny ty stromy jsou ve vzpřímené poloze. Many of them are lying horizontal. Řada z nich je v horizontální poloze. There's one lying horizontal. Tady je vidíte. Here's one lying horizontal. And there's one horizontal. There's one horizontal. There's one horizontal. There's one horizontal. Thank you. What's interesting about them? Co je na tom zajímavé? They're all lying in the same direction. Zajímavé je, že ty horizontální stromy jsou všechny. Did they all fall over in the same direction? Je to snad tak, že by ty stromy padly všechny jedním směrem. So if you go to the various layers, a když půjdeme k různým vrstvám and you measure them, a budeme měřit jejich směr, they're stream orientated. Tak jsou orientovány určitým směrem. Well, this is the mountain we climbed. We were way up here. To je to hora, na kterou jsem vystoupal. And look at that. Podívejte se tady. And look at that. What's that? Co to je? That's so-called forest floor. Je to vlastně určitá vrstva, která je jakoby základna toho lesa. When you go walking in your forest, když půjdete na procházku do lesa, and you pick up a handful, když naberete vlastně tu zeminu, then you've got twigs and leaves and everything mixed up. Dostanete tam směs vlastně jehličí, listí a tak dále. But if you take a piece of this to the laboratory and you look under the microscope,
Ale když byste vzali ten vzorek do laboratoře a dívali se mikroskopem, then they're water sorted. Tak vidíte vlastně přesné složení té vrstvy. And look at this one over here. A to je to, co vám tady ukazuji. This is a tree, but look at its roots. What's happened here to the roots? Znova tady vidíme strom, ale to, co hledáme, jsou jeho kořeny. Those roots are broken off. A všechny kořeny jsou ulámány. So these trees never grew here. Což znamená, že ten strom rozhodně nerostl. Then how did they get into all these layers in the upright position? Jak se tedy dostali do všech těch vrstev v té poloze, kde je nacházíme? Now this is also a lot of volcanic ejecta. Je tady samozřejmě také, musíme počítat s vulkanickou činností. But if you look at the ejecta, they call it brexia. It's only in water that it flowed. A to, co je ten jev, který se tady popisuje, je vlastně vyloženě vázán na proudy vody. And this is fascinating. Look at that. What's that? Tady je zajímavý zlom vrstev, jak k němu mohlo dojít. That's where the bottom was whipped into the top. So this all happened underwater. Zase vysvětlení souvisí vlastně s uložením ve vodě. There's some nice hot water. Tady máme vlastně horké prameny. There's a geyser. Tady je gejzír Yellowstone. And that tells us that it's very volcanic even to this day. A je to aktivní vulkanická oblast ještě do dneška. Now let's see if we can explain it. Jak tedy tohle všechno vysvětlit? This was Mount St. Helens before it erupted in 1981. Tenhle obrázek ukazuje horu svaté Heleny před erupcí, čili před rokem 1981. And it erupted in 2 cycles, 1 month apart. Ta erupce vlastně byla celkem dvojnásobná po měsíci. Around the mountain, beautiful lakes. Blízko té hory původně bylo nádherné jezero. This lake over here, Spirit Lake. Nazývalo se jezero Spirit. And then the mountain erupted. A pak došlo k erupci té sopky svaté Heleny. And the first eruption just caused the ice to melt. A ta první erupce způsobila pouze to, že roztál led na úbočí té hory. And the water ran down the south side. A ta voda stekla vlastně do toho údolí z toho roztátého ledu. And it caused the flood. A způsobilo to záplavu, which got worse and worse. která vlastně díky tomu tání se stále Notice some of the trees starting to float. A unášelo to už některé stromy. The houses were covered. Řada těch domů v okolí byla zaplavena bahnem. And a month later it erupted again. A po měsíci došlo k další erupci. But let's first look at the first eruption. Podívejme se, co se odehrálo po té první erupci. Here are the trees that were ripped out by that eruption, by water alone. Nacházíme tam vlastně mnoho stromů, které byly díky tomu proudu vody vlastně vytržené a unášené. What do you see? Co vidíte? Can you see that the branches have all been ripped off? Všimněte si, že ty stromy nemají větve, že byly vlastně ulámány při tom procesu. Because as it rolls in the water, the branches get ripped off. Díky tomu proudu vody se ten kmen otáčí a ty větve jsou odlámány. Even more interesting, all the bark has been stripped off. A všechna kůra také byla odstraněna. And what else can you see? A co ještě vidíme? Come on, you're beginning to understand this. What can you see? They're all in the same direction. They're generally speaking in direction of stream flow. Jsou vlastně nakládány ve směru toho proudu. So that's what a modern water catastrophe does. Takhle vypadá vlastně katastrofa díky povodni nebo záplavě. Some of these are big trees. Look, all the roots are ripped off. A často, a to je podstatné, vlastně také všechny kořeny byly odlámány. This was water alone. Způsobila to pouze voda. Here you can see why the bark is off. Can you see how they bashed against each other? A všimněte si, že taky vlastně ta kůra z těch stromů byla odstraněna. Right. We don't have to discuss that. Now, here we go with the next eruption. A teď se dostaneme k druhé erupci té sopky. This is a sequence of pictures. Tady vám ukážu vlastně určitou sérii obrázků. It's the biggest flow of debris that mankind has ever been able to photograph.
A je to vlastně největší katastrofa a vlastně, která byla zachycena v moderních dějinách a byla fotografovaná. The top third of the mountain was blown away. A 1/3 té hory díky erupci vlastně zmizela. Fortunately to the north side. Severním směrem. And here it comes. Tady vidíme postupně, jak se ta katastrofa odehrávala. 500 Hiroshima atomic bombs. A energie té erupce představovala vlastně 500 atomových bomb z Hirošimy. Huge mushroom cloud. A vidíme vlastně tady hřibovitý prach. Forest gone. Les zmizel. All this huge amount of material came falling down. A to obrovské množství materiálu vlastně padalo dolů. It fell into the lakes. A spadlo především do oblasti toho jezera. Some lakes were completely dispelled. A část toho jezera vlastně byla kompletně odstraněna. And formed massive tsunamis. A díky dopadu vlastně té hmoty obrovská vlna z toho jezera vytvořila něco jako vlnu tsunami. And then afterwards the water would gather into the new lake. A potom se voda vlastně shromáždila a vytvořila nové jezero. And that's what the landscape looked like after the A eruption. takhle vypadá vlastně ta krajina v současnosti. Now this here is this is Mount St. Helens Lake before the eruption. Tohle je to jezero dřív, než došlo k té erupci. You see all the trees around it? A vidíte tam spoustu stromů okolo. Let's look after the eruption. A podívejme se, jak to vypadá po erupci. That's it. Takhle to vypadá. Gone. Všechny zmizely. This here is a steam crater. Tady to je vlastně Steam. parní kráter. Hot lava fell into the water and exploded. Ta horká láva tekla do vody a vytvořila obrovské množství vodních pár. Can you see there's a man standing there? That gives you a scale. Abyste měli měřítko, tady vidíte muže, který tam stojí. And what's that? A co je toto? That's a canyon. To je kanion, který byl vytvořen. And this canyon was formed by one of these lake tsunamis. Tenhle kanion byl vytvořen vlastně tou vlnou tsunami, která byla z toho původního jezera. Now the scientists were stunned. Tohle bylo pro vědce úžasná příležitost. Because look at the layering. Podívejme se na ty vrstvy. If they had to look at this today, they would say this is many eruptive cycles. Kdyby se na to dívali klasickým pohledem, tak by říkalo, že muselo dojít k mnoha erupcím, aby se ty vrstvy, jak je vidíme, mohly vytvořit. But it was one eruption. Ale to byla pouze jedna erupce. Look at these layerings over here. Podívejme se na ty vrstvy, které vidíme na tomto obrázku. Some of it is water sorting. Byly vlastně vytvořeny díky vlivu vody. And some of it is air sorting, the lighter material coming down slower. A některé byly naneseny díky činnosti větru, jak ten prach padal ze zhora a postupně se usazoval. What would they have said about this in the past? A co nám to řekne vlastně o minulosti? Millions and millions and millions and millions of years. V klasickém pohledu bychom řekli, že tyhle vrstvy se musely tvořit miliony let. Now let's look at the trees. Podívejme se na ty stromy, co se s nimi stalo. Blown out. Here's one transported upright. Jeden z nich byl vlastně transportován v přímé poloze. Here's one transported upright. Tady máme další. But here it gets interesting. A tady bude zajímavá záležitost. All these trees were washed back into this one lake called Spirit Lake. A všechny tyhle ty stromy z toho úbočí se nakonec vlastně dostaly do toho jezera. Let's look a little closer. Podívejme se na ně v detailu. Look here. Všimněte si, že některé jsou... What are those trees doing? Co tam ty stromy dělají? They're floating upright. Plavou ve střímené poloze. So let's go and have a look. Let's go and dive down. Podívejme se pod vodu a co se tam odehrává. At the bottom of the lake, bark. Everything full of bark. Na dně toho jezera vlastně najdeme spoustu vlastně té kůry. If I were to cover this with another mud layer, A ta je pak pokryta další vrstvou bahna. what would I get? Co bych dostal? Coal. Uhlí.
And this can explain why some coal seams consist of nothing but bark. A to je důvodem, proč vlastně některé uhelné sloje vypadají tak, že vznikly pouze z kůry. Huge quantities of bark. A vidíme tady obrovské množství kůry. And how many trees floating upright in this lake? To, co je zajímavé, že vidíme řadu stromů, které neplavou horizontálně, ale vertikálně. Well, let's take a side scan sonar Studovali to pomocí sonaru and see how many. a snažili se spočítat, kolik z nich tam tak. Each one of those lines is an upright floating tree. A každá tato čára odpovídá stromu, který vlastně plave ve příjmené poloze. 19,000 upright floating trees. A to, co tam našli, bylo 19 000 stromů, které plavaly ve příjmené poloze. But this was one eruption. Po jedné vlastně erupci. What if there had been 3, 4, 5, 10, 40? Co kdyby bylo řada následných erupcí? Then there would have been Pak buried. by byly vlastně ukryty v dalších a dalších vrstvách, které by byly vytvořeny. Some in direction of stream flow, Některé stromy byly uloženy ve směru toho proudu vody, some upright. některé by byly ve příjemné poloze. You know what's interesting? Víte, co je zajímavé? The trees are not all perfectly round. Ty stromy nejsou všechny perfektně kruhovité. They may have a shape like that. Mají někdy takový tvar trochu pokroucený. And even the upright ones are stream orientated according to their shape. Ale i ty, které jsou ve zpříjemné poloze, jsou orientovány ve směru proudu. So each one of these layers in that petrified forest A tak v té každé vrstvě můžeme nacházet tento skamenělý les nebo skamenělé stromy. doesn't represent millions of years. A ty vrstvy nepředstavují miliony let. It tells us that there was a catastrophe. Naopak nám to říká, že tady muselo dojít ke katastrofě. In fact, they can measure 4 cycles here. Můžou tady měřit 4 cykly. And it seems as if volcanic material came from that direction. A předpokládá se, že vlastně vulkanický materiál šel z určitého And směru in the bottom orientated them in this direction. a orientoval je v tomto směru. Then another eruption from there and went whoosh in the direction. Další erupce přišla do toho oblasti Yellowstoneu z jiné sopky, čili orientace byla jiným Then směrem. that one. Pak další a Then další that one. z různých směrů. Then that one, then that one, then that one, then this one, then that one, then that one, then that one, then this one, 40 times. A nakonec vlastně došlo k tomu, že 40krát se ty erupce opakovaly a můžeme to i najít orientaci v různých směrech. And this whole lot, they think, 6 months. A ta představa je, že vlastně k tomu došlo během 6 měsíců. From millions of years to 6 months. A ta doba byla zkrácena z milionů let na 6 měsíců. Let's go to another part of the world. Podívejme se do jiné části světa. Another continent, Africa. Půjdeme do Afriky. I went to measure the trees in the petrified forest of Namibia. Zavedu vás do skamenělého lesa v Namibii. And I measured how many are lying in the same direction. Sám jsem měřil, kolik z nich těch stromů je uloženo ve stejném směru. 96% lying in the same A direction. zjistil jsem, že 96% z nich leží v jednom směru. So did Africa have the same catastrophe as America? A znamená to, že Afrika měla stejnou katastrofu jako Amerika? You find it on every single continent on the planet. Najdete tyhle útvary na každém kontinentě naší planety. And here they are, beautiful petrified trees. Tady je obrázek nádherných skamenělých stromů. Now surely it takes a long time for things to petrify. Určitě to vyžaduje velmi dlouhý čas, aby nějaká věc skameněla. Must be millions of years. Musí to být nejméně miliony let. Well, Podívejme se na to. what is that? Co to je? That is a petrified teddy bear. Tady vám ukážu obrázek skamenělého medvídka. It's solid stone. Je to skutečně poctivý kámen. How many millions of years is it old? Jak dlouho to trvalo, než ten medvídek skameněl? If you take your teddy bear to this place and you hang it in the water,
Můžete si to zkusit, vemte svého medvídka a umístěte ho do vody. And the water is rich in silicate, A jestli ta voda obsahuje dostatečné množství silikátu, which you would get when you have a flood and you're mixing mud with water, kterou snadno dostanete při té katastrofě, kdy se bahno mísí s vodou, you can get a petrified teddy bear in 1 year. můžete dostat zkamenělého medvídka za 1 rok. And if you put a small teddy bear, you're going to have a petrified teddy bear in 3 to 4 months. A jestli máte malého medvídka, můžete to dosáhnout za 3 až 4 měsíce. You know, in the United States there's a company V Americe existuje jedna firma, that'll take your wooden furniture která vezme váš nábytek and put it in a solution that simulates flood conditions. a umístí ho do speciálního roztoku, který vlastně je podobný složení tím, co dochází při katastrofě And 3 záplav. months later you can go and fetch your stone table. A za 3 měsíce si můžete odnést domů váš skamenělý stůl. I'm going to take you to this little island over here. It's the island of Surtsey. Vezmu vás na tenhle malý ostrov. It was formed in 1963. Byl vytvořen v roku 1963. It's brand new. Je úplně nový. And yet scientists look at it and they say this cannot be. A mnoho vědců by řeklo, ne, to se nemůže takhle snadno vytvořit. It has features on it that look as though it are millions of years old. My přeci na tom ostrovku nacházíme určité rysy a vrstvy, které vypadají, jako kdyby ten ostrov byl starý miliony let. Its beaches are perfectly crumbled and sandy. Nacházíme tam přeci nádherné písčité pláže, Since 1963. které byly vytvořeny od roku 1963. This is the island of Iceland. Je to ostrov, který je blízko Islandu. It had more catastrophes than a financial catastrophe. Prožil zřejmě víc katastrof než finanční systém na Islandu. It's a beautiful island. Je to nádherný ostrov. Lots of volcanic activity. Má vysokou vulkanickou sopečnou činnost. But it had a major flood in 1996. Ale to, co je důležité, že se tam odehrála velká záplava v roce 96. And huge parts were totally catastrophically destroyed. A značná část toho ostrova byla kompletně zničena v katastrofách. Now, what happened? Co se stalo? The largest glacier in Europe is in Iceland. Největší ledovec v Evropě je právě na Islandu. And under this glacier, A pod tímhle ledovcem there's the one part of the glacier that stretches huge area. vidíme tady obrázek toho ledovce na obrovském území. Under the glacier, a huge flood came up and washed this out in minutes. A pod tímhle ledovcem se vlastně vytvořila obrovská záplava, která odmila celé tohle území. Canyons 3 kilometers wide. Vytvořil se kanion, který byl vlastně kilometry široký. There it is. What happened? Co se tady stalo? Now I'll first explain it to you, then you'll understand the movie better. Napřed vám to vysvětlím a pak uvidíte film. Under this huge glacier, there was a volcanic eruption. Pod tímhle obrovským ledovcem došlo k erupci sopky. So the ice melted under the glacier. Což samozřejmě vedlo k tomu, že ta voda pod tím ledovcem rychle tála. This huge river ran into an underglacial lake. A vytvořila se vlastně řeka, která vytvářela pod tím ledovcem obrovské jezero. And this huge pressure of this ice was on top of it. A na tohle jezero působil obrovský tlak toho ledovce. And then this huge lake totally filled up. A to jezero se tedy kompletně naplnilo. And it lifted the glacier. A nadzvedlo ten ledovec. And the pressure was enormous. A vytvořil se obrovský úžasný tlak. And so it burst out the side of the glacier. A nakonec vlastně došlo k průniku, proražení a uvolnila se obrovská řeka. And totally destroyed one part of Iceland. A zničila část toho ostrova. So look at this little clip and you'll see what happened. Podívejme se v detailu, co se stalo. The new building was directly above the South Glacial Ridge that was probably formed in the eruption of 1938, which resulted in a massive outburst flood in the river Skagerrak. So here's the water level in this underground A lake. large cauldron had formed in the ice cap with a Tak long vidíme tu shaft vodu pod stretching tím across the ledovcem. bottom of the lake.
On October 2nd, the eruption broke through the ice cap, and by the next day it was in... There it comes through, the ice cap. It was clear that water was flowing up the ice cap to Lake Provo, where the water level was... And the water level started to rise here. Hladina toho jezera se zvyšovala. There you can see the eruption. Tady vidíme erupci. Look at the lightning in this eruption. Stupendous energy had gone into melting thousands of cubic meters of glacial ice in such a short time to form this colossal gorge. Besides the eruption itself, it was of great value for geologists to be able to observe the melting of the ice and the huge release of water that resulted from it. More than 3 cubic kilometers of water, more than in the whole of Lake Thingvallavatn, the largest lake in Iceland, accumulated in Grímsvötn in the space of a few weeks. The Grímsvötn lake is a sort of reservoir for the water, which is released in these floods. When the pressure of the water reaches a critical point, the glacial ice is lifted up and the water streams out underneath it, emerging in a violent flood on the coastal plain area of Celosvětova. Ledovce se vytvořilo obrovské množství vody a nakonec ten tlak vody vlastně nazvedl ten ledovec a to obrovské množství vody se uvolnilo a vidíme tady tu obrovskou záplavu. That's the flood. It looks like an ocean. Now they're taking us to the beginning of the flood. Just after the flood began. Tady se podíváme, jak ta záplava začala. It's almost unbelievable to see the titanic force released when the water bursts out from underneath the edge of the glacier. Huge force. Even though it was tens of meters thick, the edge of the ice vodopád se tam vytvořil. Looks like ocean. This is all land that's covered. Vypadá to jako oceán, ale je to vlastně nitrozemí, které bylo pokryto touhle vodou od té katastrofy. Huge blocks of ice weighing many tons. Také ta voda strhla obrovské kusy ledu, často mnohatunové, které plavaly. Many of these huge blocks of ice weigh anything up to 100 tons each. 100 tons each. 100-tunové bloky ledovců byly odtrženy. Up on the glacier, blocks of ice the size of large buildings broke out and lay scattered around the surface. Perhaps this scene shows best what colossal forces were at work here, how tiny and helpless man is in comparison with the stupendous might of nature. The scratches and ruts on the surface show how the massive blocks of ice slid long distances like tiny pebbles across the See glacier. these scratch marks? Tady vlastně už je ta událost po té katastrofě, kdy bylo ukázáno, jak vypadal povrch toho vnitrozemí. Before the flood, preventative work went on round the clock. Flood channels were dug across the road and across flood barriers in some places to try to direct the flood water where it would cause the least damage. In other places, loads of stones were banked up for protection. Finally, when the flood broke out on November 5th, 6 weeks after the eruption started, the preventative measures proved their worth. Though at the same time it was clear in the first few hours of the flood that nothing within human capacity could avoid a great deal of destruction. The blocks of ice smashed the concrete pillars and iron girders of the bridge like matchwood. Ta voda strhla řadu mostů, nic jí nedělalo překážku, byla to obrovská katastrofa. You must admit that one small eruption Musíme připustit, že vlastně
jednotlivá, relativně malá, can cause sopečná činnost tremendous destruction. může způsobit ohromnou destrukci. Look at these iron girders, Podívejme se vlastně na tuhle železnou konstrukci. bent like toys. Byla ohnutá jako hračka. Let me sum up. Shrňme dnešní večer. A universal chalk layer. Celosvětová vrstva křídy. Water, snails, mollusks where there should be none. Nacházíme v těch vrstvách řadu vlastně organismů, které tam Scratches in rock that they used to say were caused by ice ages. Nacházíme organismy ve vrstvách, které se předpokládá, že byly tvořeny ledovou dobou. Which could just as well be formed by floods. Ale moje koncepce je spíš o tom, že byly vytvořeny díky potopě. But science says there was no flood. Ale dnešní věda většinou říká, tady nebyla celosvětová potopa. Read them that text. Text 2. Petrově říká, především vězte, že v posledních dnech přijdou posměvači, vedení svými vlastními choutkami a budou říkat, co je s tím slibem o jeho příchodu. Otcové už zemřeli a všechno zůstává, jak to bylo od počátku stvoření. So the Bible says in the last days there will be scoffers. Bible říká, v posledních dnech budou posměvači. They will say everything is the same since the beginning. Všechno je stejné, jak to bylo od počátku. Does science say that? Věda to často říká. Yes, it's called the uniformitarian principle. To je princip, s kterým věda pracuje, princip, že vlastně všechno je v minulosti a v přítomnosti stejné. Read the next text. Další text říká, nechtějí si uvědomit, že nebe a země kdysi dávno vznikly Božím slovem z vody a skrze vodou, a tou vodou byl tehdejší svět zatopen a zničen. So they will deny the creation. To, co řada lidí dělá, že odmítá stvoření. And they will deny a universal flood. A odmítají také celosvětovou potopu. Does science do that? Řada vědců to tak dělá. Yes. Další text říká, totéž slovo udržuje a uchovává nynější nebe a zemi pro oheň, který je čeká v den soudu a záhuby bezbožných lidí. So the Bible says there's another judgment coming. Bible říká, je tady před námi další soud. And we can choose to be willingly ignorant if we want to. My samozřejmě můžeme svévolně ignorovat tuto informaci. God is not a God of fear. Bůh nás nechce rozhodně strašit. He's a God of love. Bůh je Bůh lásky. But there comes a limit to even divine forbearance. Ale je tady určitý limit, který stanovil. Where do the fossils come from? Odkud jsou zkameněly? Do they really show tremendous change over millions of years? Ukazují skutečně úžasnou změnu v periodě milionů let. Are we really the pinnacle of evolution? Jsme my skutečně dětmi evoluce? From now on, the lectures really start getting exciting. A od tohohle bodu moje přednáška se stane skutečně zajímavou. Because we're going to go into the nitty-gritty and see whether everything that science sells is actually true. A budeme sledovat, jestli to, co jsme často slyšeli, jestli je to pravda. So please come again tomorrow. Ale to nebude dneska, přijďte zítra. And even if you hate what I'm saying, A i když se mnou hluboce nesouhlasíte, it's still better than being bored. je to pořád lepší, než se nudit. See you tomorrow. Thank you. Naschledanou zítra.